Tak tenhle člověk, prosím pěkně, je dneska šéf-instruktorem útvaru rychlého nasazení. Je to major policie České republiky. Je to Jiří Ignác Laňka. 28. října 1989 se konala demonstrace na Václavském náměstí v příležitosti vzniku Československé republiky a tehdy nás tam pohotovostní pluk SNB zmáčknul a bylo to hodně natěsno, bylo to hodně teda drsný. A vybírali si lidi z toho davu, kdy jsme tam volali svobodu, svobodu. A za tou hradbou těch bílých přilep stál takový muž, měl Parkera amerického a takový hrozný fousy a vybíral ty lidi a zval na ně. Tak kdo chce ještě svobodu? Kdo z vás chce svobodu? A teď jako lidi jako postupně, tak všichni. A on si vybíral ty lidi, vždycky rozestoupili se ty přilby a za vlasy vytáhnul toho člověka, za vlasy praštil s tím o autobus. Mně se to stalo taky, rozrazil mi hlavu a pak mě nějaký policajt bílým pendrekem pěkně přetáhl přes záda. Tak tenhle člověk, prosím pěkně, je dneska šéf-instruktorem útvaru rychlého nasazení. Je to major policie České republiky. Je to Jiří Ignác Laňka. A já si říkám, kam jsme se dostali, když se ptáte na to, co je 30 let. Jak to, že tento člověk s takovýmhle sadistickým chováním se dostal do takhle vysoké funkce v policii České republiky. Rozumíte? To je pro mě jako hodně traumatizující záležitost, protože těch lidí, který vytáhnu za ty vlasy z toho davu, bylo opravdu nepočítaně a nevíme, jakých dalších demonstrací se zúčastnil. Takže pro mě to je jakoby nevyrovnaná ta minulost, tom postižení těchto zločinů. Pane papeži, za vás? Já vidím spíš ty pozitivní věci.